Září je tu a s tím i projekt Hitpoint.cz věnující se elektronickému sportu. Za mými zády se pomalu ale jistě rozjíždí další ze série Republic of Gamers Underground, tentokrát v Quake Live. Pojďme na to! Na Quake Live už jsem začínal v Klousbětě, to jsem dostal od Lahira pozvánku tehda a pokračujem od té doby, no. Jinak prostě hrával jsem dřív Quake 2, Quake 3, ještě dřív hru Kingpin a už to něco jsem nastřílel, no. Uvidím, jak se bude dařit dneska. Na Quake jsem narazil, dá se říct, tak náhodou, kdy mi o tom řekl Lučko, známý hráč z ETčka. Začal jsem někdy, když mi bylo 14 a od té doby to vlastně hraju pořád, no. Co říkáš na Quake Live a jaké jsou tvoje úspěchy v téhle vlastně novince? Tak rozhodně Quake Live je super, i když to zase není zase tak vychytaný, jako bývalo CPMA nebo OSP, ale věřím, že se to zlepší. No. Jinak jako úspěchy mám spíš v TDMku, nějaký ty první místa v ESL a v Clambase. Jednou jsem byl na prázdninách vlastně u bratránka, kde byl Quake 3 jako novinka, tak jsem se k tomu tak dostal a hrál jsem to až do zblbnutí. No. Já si myslím, že Quake Live je dobrý v tom, že vlastně tu komunitu, že to soustředí na jeden web, jo? Že se to třeba v Quake 3 se to rozdělilo postupně do OSPčka, do CPMA. Na notebooku jsem ještě nehrál, ale zatím to vypadá, že všechno v pořádku, že to bude dobrý. Zdá se mi to dobré, nesekané, plynulé, všechno pohoda. Jako ohledně technické stránce jsem docela spokojený. Na notebooku jsem nikdy nehrál, vždycky jsem měl jenom stolní počítač, ale zdá se to v pohodě, takže snad to bude dobrý. Tak skupina, no. Taková normálka česká a doufám, že to bude první místo, no, jako. Proto jsem sem přijel. Quakea jsem předtím nehrál, dostal jsem se jenom Quake Live vlastně přes Wolfika, ten mi to ukázal, no a potom SL si mě dotáhl ty vlastně smoku na tyhle turné, no a potom vlastně Gamepage, tam jsem začal takovým prvním hraním. No, tak začal jsem hrát někdy kolem roku 2002, no na internet jsem se dostal až někdy 2003, třeba tak nějak jsem prolezl Quakem 3, OSP, CPMA, no a když to všechno přestalo a na Quake 3 přestali chodit lidi, tak jsem přestoupil na Quake Live. Quake Live to je výborná věc, zatím se zdá, že se to čím dál lepší, vrací se to ke té staré éře Quakea 3. Líbí se mě to a můžu říct, že fandím jim, no. A i zase vymyslela dobrou věc. Tak na notebooku hraju poprvé, co se dá říct, tak zatím dobrý, no. Na notebooku hrál vlastně od začátku Quake Life a myslím si, že v porovnání třeba s tím mojím určitě vyhovuje mi, že tam je velká obrazovka na tom a jinak problémy s ničím nemám, hraje se mi na tom. Tak ty tlačítka se strašně špatně mačkají, ale jinak asi je to tak v pohodě, no. V podstatě jako nasazená trojka v obhajuju třetí místo a jakoukoliv další pozici navrch bych ocenil, samozřejmě. Co jako takový mladý hráč říkáš tady na konkurenci, budeš se tady moct postavit docela top scéně české, těšíš se na to? Tak určitě, chci jim aspoň pár dobrých fragů dostat, jako aby dostali nějaké, tak snad se podaří a do toho fragmovička něco bude půjde. Tak těším se, až se tak trošičku srovnám síle s Krysou, nicméně já si myslím, že on je takovej pořád ten nekoronovaný král české scény. Musel bych asi hodně zabrat, abych
abych se tam dostal já. Celodenní řádění v Quake Life je u konce a já tady mám dva finalisty Republic of Gamers Underground v Quake Life, Chrisu a Reda. Nakonec zvítězil Chrisa 3-0. Chriso, jak bys hodnotil ty tři mapy? Potrápil tě Red? Jo, tak určitě mě trošku potrápil, ale tak nenechal jsem se rozhodit a zahrál jsem to, co umím, a nakonec to vyšlo. Rede, v čem si myslíš, že tě Chrisa přehrál a co byla jeho největší zbraň? Já si myslím, že především zkušenosti s těmhle turnaji a taky, tak moje obrovský minus je to moje rašování a agresivita. Ztratím rozvahu, někam vlítnu a slíznu to. No. Chriso, kdy ti bylo nejhůř? Ty první dvě mapy tam kolikrát teda nepříjemně dotahoval, ale vždy si zachoval chladnou hlavu. Byl tam nějaký okamžik, kdy už se strachoval? No tak ani ne. Vždycky jsem se z toho vždycky nějak vyhrabal, tak takhle se to dopadlo. No. S čím si šel Rede do té třetí mapy? Věřil jsi aspoň, že bys mohl Chrisu ještě nějak potrápit a otočit to, nebo jak ten průběh bys popsal té poslední mapy? No, byla to mapa, ve které jsem si asi tak zhruba nejvíc věřil, kterou jsem v poslední době trénoval. No nicméně, ale z těch tří to byla nejlepší asi varianta pro mě. Kluci, zeptám se jako finalistu, jak budete vzpomínat na tu akci a jak hlavně se vám hrálo na notebooku po té zkušenosti celodenní tady dneska? Jo, tak byla to super akce a notebook jako je super, rozhodně, jako, sice to není to samé jako doma, když hrajete, ale jako dá se v pohodě. Rede? No, chce si ho trošičku zvyknout na to mačkání těch písmenek, ale jinak asi v pohodě, jako herní notebook si myslím, že asi nemá konkurenci. Chci se ještě zeptat, Chriso, kdyby tě chtěl nějaký fanoušek vidět, chystáš se na nějaké další soutěže? No, to se ještě uvidí, s nějaký budou. A Rede, ty máš takový zajímavý příběh, co ty chystáš do budoucna? Tak já rozjedu český Quake v Austrálii. Tak jo, takže já vám, kluci, poděkuju a poprosím kolegu Tomáše, aby předal první cenu, kterou je grafická karta Asus. Takže první místo Republic of Gamers Underground v Quake Life, Chrisa, gratulujeme.